bylo za sedmero řekami. Jedno město malé, nádherné, kde legrace byla každý den, to místo bylo úžasné. Však rána a hrom, přichází zlom. Hrdinové přicházejí, hrdinové pomůžou. Hasič každý oheň uhasí, cestou s houkačkami uhání. Chudák ptáček problém zřejmě má, však kamarád ten radu dá. Když ozve se zvon, nastává schon. Hrdinové přicházejí, hrdinové pomůžou. Statečná autíčka. Mapa pokladu. Tohle je ještě lepší než salámy. Co to tady máme? Ta láhev by se neměla tady pohazovat. Lidé by se mohli zranit. Zdá se, že je něco uvnitř. Co to může být? Ahoj, pane párečku. Ahoj, Frede. Nevíš, co to může být? No jistě. Našel jsi mapu pokladu kapitána Holuba. Co? Mapa pokladu? No jasně. Asi před 200 lety brázdil tyhle vody kapitán Holub. Nazbíral velké bohatství. Říká se, že ten poklad ukryl někde tady. Ale jak ten poklad najdeme? No, podle té mapy. Měl bys najít nějaký kámen, strom a kříž. Poklad je zakopaný tam, kde je kříž. Budu potřebovat pomoc. Na mě se nedívej, já jsem na dobrodružství starý. A navíc jedu na ryby. Hodně štěstí při hledání. Díky, měj se, Frede. Musím najít někoho, kdo umí dobře kopat. Tak, tohle byla poslední. Výborně, Bagříku. Jedu se toho teď zbavit. Tak se opatruj. Jo, palaťko. Řekl bych, že je čas na svačinu. Čau, Bagříku. Potřeboval bych vykopat pirátský poklad. No, rád ti pomůžu, ale... Je čas oběda a já... Tak pojď ke stánku z párečky, můžeš jich sníst tolik, kolik chceš. Tak dobré, tak to můžeme vyrazit hned. Budeme rychlejší, když si skočíš do lžíce. O jakém pokladu si to mluvil? No, našel jsem mapu pokladu kapitána Holuba. Jestli ten poklad najdeme, budeme pak bohatí. Je 200 let starý a určitě je to tam samé zlato. Takže páreček vyráží za pokladem. Doufám, že aspoň něco najde. U všech medus. Zapomněl jsem mu říct jednu důležitou věc o kapitánovi. No nic, doufám, že si toho páreček všimne včas. Jseš připravený to změřit, pohromáku? Jasně, já mám všechno pod kontrolou. Bezva, jestli překonám svůj včerejšek, v zítřejším závodě mám šanci. Musím jen dobře odstartovat. Dobrá, Harry, tak tedy... Připravit? Pozor! Teď! Au! Au! A to, jaký mám čas? Počkej, hned se... Ty stopky jsou fuč. Fuč? Moje krásný nový stopky, jo ne. Ale Pavlíku, to jsi tu rozbitou kliku stále ještě neopravil. Měl jsem moc práce, ale nová už přišla, leží hned tamhle. Poprosím Toma, aby mi tu kliku vyměnil.
Nemůžeš pátrat po zlodějích, když ti budou takhle rachtat dveře. No jo, opravím to, jo. Pohotovostní služba. Vážně? Ano? Dobrá, mám to. Konec. Poslyšte, Harry ztratil své nové stopky. Jak říkal, zmizely za podivných okolností, když trénoval na zítřejší závod na jedné vedlejší silnici. To je divné. Byl velmi rozčílený, takže si koukejte pospíšit. Přišel čas vyrazit do akce! Tady v parku jsou kameny a stromy. Dávej bacha a hledej kříž. Jasně. Tamhle, Bagříku, to by mohlo být to místo. Všechno sedí. Začni kopat, Bagříku. Dobrá. Nazdárek, tak co pak vás trápí? No, trénoval jsem a pohromák mi to měřil. A pak ty stopky najednou zmizely. Jo, a spadl jsem na zem přímo tady. A když jsem se jen na vteřinu otočil, tak zmizely. To je záhada. Víš jistě, že jsi je tam viděl? Absolutně. Byli přímo tamhle. Nebojte se, já jsem odborník ve vyhledávání věcí. Určitě ty stopky najdeme, Harry. V to pevně doufám. Jeď opatrně, Haničko. Já tu opravdu vůbec nic nevidím. Projedeme to až do průmyslové oblasti. Možná tam někdo něco viděl. Já myslím, že ten poklad tady není. Ne, je tu jenom prázdná jáma. Kapitán Holub byl mazaný. Musel poklad schovat někde jinde. Ne, možná už vím. U Viktorova pole jsou taky kameny a stromy. Určitě je zakopaný tam. Kupředu na pole! Zloděj nezanechal stopu. Ano, a to je divné. Ty jsi ho měl naposled. Ale to ty jsi ho měl naposled. Vilda a Robůtek mají asi problém. Ty jsi ho měl poslední. Kam jsi ho dal? Ale to ty jsi ho měl poslední. Ahoj, co pak se stalo? Robůtek je neopatrný. Ztratil nový francouzák. Ne, je to Vildova vina. Když jsem chtěl tyč použít, byl pryč. Dočista pryč? Jo, dočista fuč. V prachu, pryč. Kluci, přestaňte se strkat. Jsme s Pavlíkem na stopě mazaného zloděje. Zdá se, že ukradl i ten váš francouzák. Tak jo, já se ti omlouvám, Robůtku. Ne, to já bych se ti měl omlouvit. Jedem, Haničko. Ten zloděj nebude daleko. Tentokrát jsme na správném místě. Cítím to v kostech. Začni tady kopat, Bagříku. Dobrá, kopnu do toho. Projeli jsme to tady celý a po zloději ani stopa. Možná slyšel ty tvoje rachtající dveře a stihnul vzít roha. Asi máš pravdu. Pojeď, zajedeme na stanici pro novou kliku. Ne, ten poklad tady taky není. Co když ten poklad zakopal kapitán Holub na pláži? No jistě, Bagříku. Ta truhla s pokladem je hodně těžká. Kapitán Holub by se s tím asi netáhl dál než na pláž. Jedeme, není času na zbyt. Ahojky, podařilo se vám chytit toho záhadného zloděje? Ne, nemáme stopu. Ale když mi Tommy pomůže s klikou, zloděj už neunikne. Ha! To je pravda, leda, že by si chtěl hrát na schovávanou. Ale kde je ta klika? Ach ne, ten zloděj musel být i tady. Divné. Celý den tu nikdo nebyl, to vím jistě. Jak může zloděj krást, aniž by si ho někdo všimnul? Hele, teď jsme jistě na správném místě. Konečně, Bagříku, a poklad je náš. Náš poklad! O, to je tak vzrušující. Měli bychom ten poklad otevřít tímhle klíčem. Hele, vrať se! Sakra, na ten strom se nedá vylézt. Ani lžící na něj nedosáhnu, co budeme dělat. Možná by nám pomohla Hanička. Je to těžké rozlousknout.
Zloděj nezanechává žádné stopy. A krade věci bez naprostého povšimnutí. Ne, já na to nemůžu přijít. Pohotovostní služba. Ano. Dobrá. Konec. Neříkej mi, že to byl zase zloděj. Ne, Pavlíku, byli to jen pan Páreček s Bagříkem. Mají prý na pláži problém. Zaplať kolo. A přišel čas vyrazit do akce. Juhu! Hopsa! Ahojky, co pak tu máme? Straka mi sebrala můj klíč. Haničko, pomohla bys mi na strom, abych si ho mohl z jejího hnízda vytáhnout? Samozřejmě, že pomůžu, Párečku. Chyť se. Ne. Vidíš tam nahoře něco? Tak se podíváme. Něco tu je. Ne? Tak a mám klíč zpátky. Ale moment, co je tohle? Máš ten klíč? Jo, a taky ještě tohle. Francouzák Wildy a Robůtka a Harryho stopky. A tvá klika, Pavlíku. Takže to nebyl zloděj, jen malá straka zlodějka. Mise je u konce. No, tak ještě otevřeme truhlu kapitána Holuba. Možná, že je truhla plná zlatých mincí. Nebo čokoládových mňam. Ta truhla je prázdná. Je, to je škoda. Ahoj, kamarádi. Ahoj, Frede. Našli jsme tu truhlu, ale je úplně prázdná. Zapomněl jsem ti říct, že kapitán Holub byl opravdový vtipálek. Rád si zažertoval. Takže tam nikdy nebyl poklad? Ne, byl to jenom vtip. A to je mrzuté. Ne, bez tvé pomoci bychom nepřišli na to, že to byla straka, co kradla naše věci. To je pravda, jste hrdinové. Máš pravdu, bylo to od nás chytré, že? Ano, konec dobrý, všechno dobré. Tak to vy jste mi vykopali tu jámu na poli. A taky jámu v parku. Ano. Tak bych rád, kdybyste jeli se mnou a zaházeli. Nemůžete hloubit jámy, kde vás napadne. Jak je to s tím koncem, co vše napraví? To je mnohem lepší. Ať tu nic nezůstane a pak pojedete hezky do parku. Proč jsme kopali tak velký jámy? Už nikdy se nepustím do hledání pokladu. Juhu! Je to rekord! Zlomil jsi svůj rekord! Vážně? Hurá, to znamená, že jsem připravený. Harry, namydlený blesk.